Oh shit. Ještě vám chci ukázat, jak dělám ty burgery. Vlastně ani nevím, jak to mám udělat, abych pravdu řekla. Takže asi takhle probíhá moje novoroční předsevzetí. Tento týden jsem nedělala ani jedno z toho. A teď se jdeme vytočit Travel Cup. Já se neskutečně těším, až to bude vypálené. Čau kamarádi, vítejte u mého technicky prvního YouTubeového videa. Říkám technicky, protože já už jsem na YouTube točila jsem několikrát, ale vždycky jsem potom zabalila saky-paky a přestala jsem točit, takže teďkom je to po několikáté, co se teda vracím na YouTube. Pokud mě ještě neznáte, tak ahoj, moje jméno je Hany a teďkom nedávno, vlastně minulý rok v říjnu, jsem se začala učit, jak točit na kruhu. Začala jsem se věnovat keramice a to je i ten hlavní důvod, proč jsem se rozhodla vrátit zpátky na YouTube, protože bych vám tu keramiku chtěla přiblížit víc, chtěla bych tady o tom více povídat, protože přece jenom v tom 1,5 minuty dlouhém reelsku není jako tolik prostoru se vám tam více rozpovídat, takže jsem si říkala, že YouTube je takový dobrý nástroj, jak si tady můžeme povídat o něčem, co baví jak mě, tak i vás. Takže pokud vás zajímá keramika, zajímá vás nějaké jako vaření, receptíky, cestování a tak dále, tak určitě vítejte, jsem ráda, že jste se rozhodli trávit svůj čas zrovna se mnou. Je momentálně 11:36, já jsem před půl hodinou vstala, jak jste viděli, tak jsem si udělala čaj a vypila si můj kuřecí vývar, což je takový můj každodenní rituál, co já dělám. A tady mám moji snídani. Míchačky, kyselé okurky, chleba s pestem a prošutem. Říkala jsem si, že bych mohla potom do fitka, uvidíme, kolik tam bude lidí, protože pokud tam bude plno, tak tam absolutně nejdu, ani tam nepáchnu, ale určitě potřebuju zajít na nákup a pak jsem si říkala, že večer bychom mohli, nebo spíš teda k večeru bychom potom mohli jít na tu keramiku. Ještě mi teda nepřišel e-mail o tom, že bych měla vypálené výrobky, protože pokud sledujete moje Clay Diaries, tak víte, že zrovna čekám na svůj set s karafou. Já si akorát teď u snídaně udělám nějakou práci, potřebuju přenáhrát voice-over, poslat ho ke schválení a pak chvilku budu stříhat video pro Martinku Loj. Já to nikdo moc neříkám, ale moje práce je to, že stříhám lidem videa, stříhám lidem YouTubeová videa. Takže už přestanu tolik povídat a jdeme makat. Tak už jsme teda ve studiu. Já jsem nakonec se rozhodla jít do fitka až večer, protože odpoledne tam přibylo akorát více lidí a no, it's not my vibe. Takže jsem si zarezervovala keramické studio a teď jsme tady. Já si akorát nasadím rukavice. Pár z vás se mě na Instagramu a na TikToku ptalo, proč nosím rukavice, tak je to z toho důvodu, že mám na dlaních ekzém a když pracujete s hlínou a obecně máte ruce pořád ve vodě, tak to není úplně ideální prostředí pro už tak popraskané ruce. Takže používám rukavice, aby to bylo k těm dlaním šetrnější. Tady mám na police svoje výrobky. Už vypadají, že jsou docela suché, takže si myslím, že během příštího týdne půjdou na výpal. Vidím, že to tady trošilinku prasklo, takže to ještě trošku upravím. U karafy to vypadá, že to ouško je docela v pořádku, takže tady nic upravovat nebudu. A vlastně jsem si všimla, že to ucho u tohohle hrnku není prasklé. Ono to vypadá, že to prasklé je, ale není, takže to vlastně asi nechám tak. Jenom to trošku začistím. Přijde mi, že je na tom spousta různých drobků, které tam nechci. Já se neskutečně těším, až to bude vypálené. Snad ty ouška teda vydrží, ale pokud teda ano, tak si to hezky naglazujeme. Tady máme moji matcha bowl, ta už taky čeká na výpal. A moje mini vázička, do které si dám Lego květinky, které jsem dostala k Vánocům, takže už se těším, až to bude vypálené a bude to ready na glazování. Připravila jsem si 3 válečky hlíny. Tyhle mají 300 gramů, tenhle má nějakých 420. A říkala jsem si, že bych si mohla dělat takové cvičeníčko, kdy z toho vytočím hrníčky, které potom rozříznu vejpůl, abych se koukla na to, jak tahám zdi, jestli je tahám dobře, jestli nenechávám někde více hlíny, než by mělo být. Takže jdeme na to. Tohleto rozřezávání dělám podruhé. Nemůžu říct, že to dělám nějak často, ale to jsem tak nějak viděla a slyšela, tak čas od času je fajn si to takhle rozříznout, abyste věděli, na čem více zapracovat. A jakož se chci zlepšovat v keramice, tak tohle je dobrý způsob, jak to udělat. Jak vidíte, tak já se snažím točit bez toho, aniž bych používala nějaké větší množství vody. Je to za mě určitě lepší, než mít tady potom kaluže všude v tom kruhu. Ale na začátku, když jsem se to učila, tak jsem měla mokré nejenom kolem sebe, ale i pod sebou. Tak a teď jdeme tahat zdi asi i zpomalím kruh a jdeme na to.
shit. Tak to se mi nepovedlo, takže to jdeme odříznout. Většinou ty první věci, které točím na kruhu, tak se nepovedou. Ale to vůbec nevadí, protože tenhle ten kousek stejně budeme rozřezávat. Teď si vemu cidlinu, trošku to tady odřežu, ať tu nemáme tolik té hlíny. A trošku to zarovnáme. A teď v půlce to rozřežeme. Tada! S tloušťkou dna jsem docela spokojená, protože stejně ono potom při obtáčení já buď dělám nožky, anebo tady tuhle tu prostřední část vždycky jako vyříznu pryč. Ale teď, když se kouknu na ty zdi, tak tady vidíte, že mnohem více hlíny, než potom tady na vrchu. To znamená, že já spoustu hlíny nechávám tady dole a když tahám nahoru, tak už tady nahoře nemám co tahat, protože tady už té hlíny je hrozně malinko. Řekla bych, že vycentrované to máme docela v pohodě, samozřejmě je tam místo pro zlepšení, protože jak vidíte, tak tahle ta stěna je malinko tlustší než tady ta. Takže si to dáme zkusit znova a zkusím se více zaměřit na to, abych opravdu jakoby vytáhla tu hlínu takhle ze spoda a táhla ji takhle nahoru a měla ty zdi krásně rovnoměrné. Na tomhle jde právě hezky vidět, protože je důležité se občas na to podívat, abyste věděli, jak na tom jste. Jak můžete vidět, tak dno se mi úplně nepovedlo, to mám hodně teňonké, asi by to ani nepřežilo. Jako kdybych si dělala hrnky na ostro, tak si to změřím jehlo, ale teď jsem to nedělala, protože mě zajímaly spíše stěny. Myslela jsem si, že to bude horší, ale musím říct, že jsou rovnoměrnější než při tom prvním pokusu. Ten vrch už není tak tenký, jde vidět, že jsem vytáhla teda více té hlíny ze spod nahoru. Jako takhle, kdyby to dno nebylo tak tenňouké, tak se mi líbí ten rádoby pravý úhel tady, že se mi nenakumulovala ta hlína nějak jako takhle. Takže co si z toho odnáším? Určitě, když budu dělat hrnky, tak se změřit dno, abych nedopadla takhle. A opravdu se zaměřovat na to, abych vytahovala tu hlínu ze spod nahoru, abych tady prostě neměla spoustu hlíny, kterou bych se pomocí otáčení mohla sice zbavit, ale samozřejmě, když to vytočím od začátku takhle hezky rovnoměrně nahoru, tak ta práce u toho obtáčení už není tak velká. Takže to bychom měli naše edukační okénko a říkala jsem si, že když jsem teda teď na kruhu, tak bych si mohla vytočit travel cup. Jinak nebojte se, ta hlína, kterou jsem využila a nic z ní teda nebude, tak ta se nevyhazuje do koše. V tomhle studiu se všechno recykluje a hlavně recyklovaná hlína je mnohem měkčí, takže se s ní mnohem líp točí. Takže tady tahle ta hromádka půjde do boxu, který je tam vzadu a až se té hlíny tam nazbírá dostatek, tak se zrecykluje, bude z ní nový váleček hlíny, za kterého budeme moct dále točit. A teď se jdeme vytočit travel cup. Pokud jste taky někdo na keramickém TikToku a Instagramu, jako jsem já, tak jste si možná mohli všimnout, že je docela trendy dělat teďkon travel cups keramické. Poprvé, když jsem to zkoušela vytočit, tak se mi to nepovedlo, protože ten hrníček byl docela malinký a jak víme, po výpalu je to ještě menší. Takže si to jdeme zkusit dneska znova. Já mám tady těch 420 gramů hlíny, vzala jsem si trošku víc, abych měla takovou jako větší rezervu a snad teda odejdu s něčím, co bude vypadat jako travel cup. Tohle vypadá docela solidně, že by to mohl být travel cup. Ještě si to změříme, jak je to velké a široké. Tohle je vysoké 10,5 cm a široké je to 8 cm s tím, že půl centimetru je šířka zdí. Já totiž nevím, jak moc se to srazí v té peci, takže uvidíme, až se to vypálí, kolik mililitrů tekutin se tam vleze. Ale řekla bych, že takhle to můžu odříznout a dát to na poličku schnout. Tuhle část naprosto nenávidím. Jakože někdo říká, že to mám oddělávat na sucho, někdo říká, že to mám oddělávat na mokro. Mně přijde, že to jde vždycky špatně. Oh, thank God. Já teď přemýšlím, jestli si mám ještě něco vytočit, anebo jestli už stačilo. Ale říkala jsem si, že bych si chtěla udělat ten samý cestovní hrnek, ale v bubble verzi, že by měl několik bublinek na sobě. Jakoby když to udělám rychle, tak to můžu zkusit, že? Můj asi největší problém v tomhletom studiu je to, že je tu opravdu velká zima. Protože jsem tu sama a tohle je docela velký prostor, tak sice mám zablé topení, ale to topení samozřejmě nevyřeje celý tenhle ten obrovský prostor za hodinu. Takže jak to člověk sedí a nehýbe se, tak tu docela mrznu a to mám tepláky, zateplené legíny, dlouhé triko a mikinu na sobě. Jdeme si to znova změřit, jak je to vysoké. Tohle je vysoké 11 cm. Široké je to 8,5 a půl centimetru je zase šířka zdi.
takže 11 a 8,5. Pokud vás zajímá, proč měřím tyhle ty věci, tak je to z toho důvodu, že chci potom vyrábět jako konzistentně a hlavně, abych věděla, kolik mililitrů ty věci potom mají, protože z tohohle úplně nevím, kolik to bude mít mililitrů. Nevím, o kolik procent se to srazí, prostě je tam spousta proměnných, takže proto. No a teď jdeme zkusit ty bubbles. Já vlastně ani nevím, jak to mám udělat, abych pravdu řekla. Asi takhle. Oh my god. To je poprvé, co jsem udělala takhle jako svýma vlastníma rukama, těmadle. Bubble hrnek, to se mi hrozně líbí. Hlavně si myslím, že ono se to bude i hrozně dobře držet díky tomu, že tady jsou právě ty bublinky. Takže to jdeme vevnitř vyčistit a necháme to uschnout. Tak tohle je naprosto nádherný kousek. No a teď už opravdu končíme. Já to tady jdu uklidit a vidíme se doma. Vážení, jak jste mohli vidět, byla jsem v Lidlu, takže si uděláme takový menší haul. Rovnou vám povím, co budu dělat, protože příští vlog bude asi více vařící. Hodně mě to chytlo, hlavně díky tomu, že jsem dostala k Vánocům tohohle fešáka, tohohle robota. Tak jdeme na to a jdeme to rychle svouknout. Čistekové koření, nesmírou mě chybět. Krutí párky, čokoláda, protože budu dělat chocolate chip cookies, hroznové víno, chleba. Sice teď peču domácí chleba, nebo spíše tousták, ale může se to hodit. Mám tady droždí, protože mám v plánu péct focacciu, mlíko, koupila jsem špaldovou mouku na pečení, budu dělat i stejky. Ten si udělám s batátama a se zeleninou. Mám tady mrkev, anglická slanina a cheddar, protože dneska budu dělat burgery. Kuřecí hřbety na vývar, protože jak jsem říkala na začátku, já každý den ráno piju vývar. Pak tady mám mleté kuřecí, pak to mám fazole, to budu mít na snídani, povinně 30 vajíček. Pak to mám salát do burgeru, zároveň to bude i pro mého králíka, s tím si pojím i kopr, ten mu taky dám. Kopr on má totiž velmi rád. Pak tady mám cottage cheese a 2 30% smetany ke šlehání, protože budu dělat domácí máslo. A když děláte domácí máslo, tak z toho vzniká i buttermilk, nevím, jak se tomu říká v češtině, ale z buttermilk jsou skvělé lívance. A napadlo mě, že bych mohla udělat vejce Benedikt na lívancích s cottage cheesem a s opečenou slaninou a s holandskou omáčkou. To je teda plán, já to jdu všechno uklidit a dneska si zajdem konečně do toho fitka, protože mám úplně nechutnou hlavu, chci si ji tam umýt, zároveň si chci zajít do sauny, takže jdeme na to. Ještě vám chci ukázat, jak dělám ty burgery. Já jsem měla z předešlého dne už připravené těsto na burgerové bulky, takže jsem je nechala akorát dokynout. Příště ty bulky trošku sploštím, protože takhle byly moc kulaté, moc vysoké a nebylo to úplně vončo. Opekla jsem si slaninu a teď připravuju omáčku. Moje omáčka na burgery je majonéza, ketchup, nálev z kyselých okurek a spousta česneku. Všechno dělám od oka. Já té omáčky taky dělám vždycky víc, protože ona je potom dobrá klidně i na snídaní k párku, a nebo třeba na ty vejce Benedikt. Takhle máme připravené všechny ingredience, ty bulky jsem akorát potom potřela vajíčkem, posypala sezamovými semínky a dala do trouby, nevím na jak dlouho, prostě do zlatova. A jako poslední jsem si připravila maso, to je většinou docela rychlovka, takže potom už jsem jenom rozkrojila bulky, nachystala to a tady vidíte, že ty bulky jsou docela vysoké. Takže příště udělám placetější, protože ono se to opravdu špatně jedlo. Nicméně jsem na to maso přidala ještě cheddar a burger máme hotový. Tohle je porce pro mého kluka, jo? To není pro mě. Já si dělám burger z jednoho masa, protože tak mi to stačí. Musím říct, že ty burgery byly velmi dobré, až na to, že byly tak vysoké. Přátelé, už je o hodně hodin později. Já jsem po tom burgeru dostala neskutečné food coma, takže já jsem do toho fitka ani nešla. Jako hodně jsem přemýšlela nad tím, jestli mám jít nebo ne. Nakonec jsem skončila v posteli, ležela jsem, scrollovala jsem TikTok a Instagram a řekla jsem si, že půjdu zítra, ale zítra už opravdu. Zítra vstanu, udělám si snídaní a rovnou běžím do toho fitka i s tím plným břichem, protože já se tam jinak nedonutím. Ono hlavně, jak už je venku tma, i zima, tak o to víc se mi nechce ven. Takže asi takhle probíhá moje novoroční předsevzetí, že budu 2krát týdně běhat a 2krát týdně chodit do fitka. Tento týden jsem nedělala ani jedno z toho. Ale to vůbec nevadí, jdeme si teď udělat večerní skincare. Mám docela výraznou hyperpigmentaci na pleti, takže se snažím používat produkty, které obsahují vitamin C, jako například tohle vitamin C booster od Purity Vision. Dopoužívala jsem tohle serum od Dr. Althea, jakoby bylo to OK, pokud máte citlivější pleť a víte, že normální C nesnesete, tak tohle za mě určitě fajn. Víte, pokud mě teda sledujete na Instagramu nebo na TikToku, tak víte, že já trpím na exém a tohle serum bylo za mě super. Jediný důvod, proč jsem jako bylo to OK, ale už bych si to nekoupila, je ten, že mi to s tou hyperpigmentací
pigmentací zas tolik nepomohlo. Spíš mi to pomohlo tu pleť sjednotit, ale ne se zbavit takovýchhle izviček po pupíncích. Pokud mě znáte, tak víte, že na tohle vždycky nejradši používám ABC Booster od Purity Vision, takže teda použiju tohleto sérum. Skincare zakončuju krémem, teďkom používám ten CBD krém od Havlíkovy apotéky. Já jsem obecně zjistila, že CBD věci hodně pomáhají s ekzémem. Začala jsem používat CBD kapičky, které jsem si koupila v Rossmannu. Musím říct, že jako takhle hezkou ruku jsem neměla už velmi dlouho, takže skupuju víceméně všechno, co obsahuje CBD a používám všechno, co obsahuje CBD, jako je třeba tenhle krém, nebo mám potom konopnou mastičku od konopného táty. Ještě to kombinuju s Ureou, tady tenhle ten krémík od Isany z Rossmannu za nějakých 30 korun. Boží. A takhle já se starám o ekzém, kterému to očividně vyhovuje. Já už teda přestávám byla bolet, děkuji, že jste se dokoukali až do konce. Určitě budu ráda za jakýkoliv like, komentář či odběr a budu se na vás těšit zase příště.